Tak jo, ale už se všichni vidíme, už se všichni slyšíme. Ano. Tak jo, tak asi můžeme nějak začít. Tak lidi tady psali nějaké otázky, tak je tady asi můžu rovnou dát. A někdo se tady ptá, kolik lidí chodí na akce za zvířata. Takže to jsou hlavní otázky pro vás. Kdo má odpovídat teda? Obě dvě nebo? Obě dvě, která chcete. Chci začít, Verčo? Ne. Tak dobře, tak na akce za zvířata je to různý. Samozřejmě, že jestli je to velká akce v Praze, tak tam jsou desítky lidí. A když se budeme bavit konkrétně teda o vigilech, tak většinou je to tak v průměru těch 15, 20, už jsme zažili i víc, třeba 30, nebo když to byla nějaká jako významná akce, že tam byly zvířata nejíme, tak myslím, že tam bylo dokonce kdysi přes 30 a na tom prvním významným vigilu bylo, myslím, až 40 lidí, ale jinak to tak většinou bývá těch 15, 20. Dobře. Chceš tam ještě něco říct, Veru? Asi ne. Tak já tam... Ještě třeba řeknu, abych teda to říkala přesně, tak když jsou to třeba takové menší akce, jako třeba jsme měli tento týden, tak třeba včera nás bylo tak do těch 10. Jo, protože to byla taková menší akce v menším městě, ale i to je fajn. Tak jo, tak já dám teda asi další otázku. O čem jsou ty akce, kde jste v kostýmech? Takže můžete asi... Jo, kdo chcete mluvce? Můžeš vědět, jestli chceš. No tak je to jakoby kvůli klamavé reklamě o krásnu, že vlastně nerostou klobásy na stromě, ani se prasátka nehoupou na houpačce. A prostě tyhle akce se konají takhle před březnictvím, aby se upozornilo na klamavou reklamu. Bývají tam jakoby nové. No já to tady... A jo. Já ještě teda bych doplnila trochu, že jedná se vlastně o všechny firmy, všechny výrobce, prodejce, co jsou v živočišném průmyslu, protože známe už, ať to začíná třeba Milkou, kterou znají všichni desítky let, že jo, Fialová kravička, Šťastná na louce, jo, pak když si vzpomeneme na Veselá kráva značka, že jo, Smějící se, Namalovaná kravička, Šťastná, prostě a takhle to vlastně pokračuje takových těch různých klamavých obrázků anebo tvrzení, že jsou na louce a tak, a jak jsou šťastní, tak to je vlastně napříč mnoha výrobky, jo? Takže to je nejenom to krásno, krásno je teda v tomhle opravdu jako taková super špička, když to budu říkat ironicky, protože to, co oni mají za reklamy a že cílí na děti s omalovánkama, na stahování a nějakýma doplňovačkama, kde opravdu jsou záhonky, kde roste šunka a podobný nesmysly, tak to je opravdu jako už nehorázný, protože děti jsou snadno manipulovatelné a pak právě věří tomu, že klobásy rostou na stromě a že krávy jsou fialový, jo, když zase se budeme bavit třeba o Milce. Takže a neděláme to jenom před řeznictvím, ale třeba stoupili jsme si i před McDonald's. Prostě můžeme tohle dělat vlastně s tím petičním stánkem, to můžeme dělat kdekoliv. Tak jo, tak můžu dát další otázku, nebo k tomu ještě chcete něco dodat? Tak jo, tak je jich tam pár, tak já je tady ještě dám. Jak motivovat další lidi, aby se přidali k aktivismu, tam myslím bylo. Aby se přidali k aktivismu. Takže můžete zase, která chcete. Budeš mluvit, Katy? Jo, tak můžu nejdřív, já pak si to doplní zase z pohledu té mladší generace.
No, jak motivovat další lidi? No, my se snažíme. Jednak si myslím, že je důležité jim ukázat, co vlastně děláme a že to má smysl. Takže dělat příspěvky, šířit to, kde se dá, na všech možných veganských skupinách i jiných, prostě, které se věnují třeba těm zvířatům. Takže to my se opravdu snažíme dělat hodně. Snažíme se ukázat, že to smysl má, protože máme ohlasy. Jo, přidávají se k nám další a další lidi, už jenom od loňska máme tolik nových lidí, co se k nám přidali na akce, už jenom třeba teďka na ty akce, co jsme měli tento týden, tak zase tam byly třeba nové tváře, které jsme dříve nikdy na vidělu neviděli. Takže je vidět, že to smysl má a toto je právě potřeba šířit a já si myslím, že když to uvidí třeba vegani, kteří zatím nikdy nebyli na žádné akci a uvidí, je, tam měli akci a byli tam lidi a je, nazbírali podpisy. A nebo právě to, že to nejsou jenom ty, řekněme, stresující akce pro některé lidi, je to hodně psychicky náročný před jatkama. A když teďka tihle lidi, co na to třeba nemají tam jít, uvidí, že Ježíš Maria, oni teďka jsou dokonce v kostýmu, je to takový pozitivnější, bez toho stresu, tak třeba právě i proto se můžou přidat, že to je takový jako trošku odlehčenější, než vidět právě ty zvířata chvíli před smrtí, jo? To, na to není každý. Tak Vero, co bys ještě doplnila z pohledu mladé generace, jak motivovat lidi? No, tak já bych jako asi řekla, že by bylo lepší, kdyby se začalo třeba u těch kostek, než přímo jakože před ty jatka, že pro někoho to může být prostě jakože, že se od toho aktivismu prostě nějak odstraní kvůli tomu, že hned viděl prostě ty zvířata, že mu to nedělo nějak jako moc dobře, takže je asi jako lepší, kdyby jel první na ty kostky a jako postupoval pomalu, než aby jel prostě před ty jatka a viděl jakože tváří v tvář prostě tu zvíře. Jo, souhlasím. To právě, že nám někteří píšou, že na to nemají. Já se ani nedivím. Je to fakt někdy těžký, ale musím říct, že jak pak tam člověk je a uvědomuje si, proč tam je, tak potom třeba, když je to jeho už pátý vigil, desátý, tak se to dá už nějak zvládat líp, protože člověk už ví, jak s těma emocema zacházet a že jsme si tam oporou, ale souhlasím s Verčou, jsou i jiné formy aktivismu, ať jsou to kostky, nebo právě od jiných organizací, jo, budu jmenovat jenom Otevři oči, dělají akce, jsou to ochutnávky, kde se dá pomáhat, potřebují tam lidi na výpomoc. Nebo jsou další akce ve smyslu právě zvířata nejíme, nebo právě my teďka od Animal Safe Movement právě jsme začali s úplně jiným druhem akcí, který právě pro ty lidi budou takový pozitivnější, tak jak teďka třeba i, že bereme ty kostýmy, že to naláká lidi k tomu petičnímu stolku a k těm obrazovkám, kde ukazujeme právě různý záběry. Takže souhlasím s Verčou, že začít je možná lepší takhle a pak třeba jít i na ten vigil před jatka. Tak jo, já s vámi taky určitě souhlasím. A ještě tady je poslední otázka, kterou napsali předtím lidi do té ankety. A to je nejčastější hloupé dotazy lidí, takže s tím určitě budete mít nějakou zkušenost. Já to můžu zase začít. No, já nevím, jestli to je myšlené online, podruzí příspěvky, nebo jestli myslí dotyčný člověk na těch akcích, jo? Ale kdybych měla citovat některé hloupé dotazy nebo poznámky, tak bych tady musela být vulgární, což nechci, protože někteří lidi jsou opravdu dost vulgární a dost zlí, ale třeba to bývá takové to, když nebudu teda citovat ty vulgární, tak takové ty hloupé otázky. A co teda máme žrát? Jo, anebo co teda vyžerete? A nebo co tím změníte? To jsou takové ty hloupé otázky, co mě napadají teďka tak z patra. Jo, těch hloupých poznámek je celá řada a opakují se. Verčo, tebe napadá co z hloupých dotazů? No, tak jakože hodně lidí říká to, jakože, že pokud se stane on jenom veganem, takže nic jako nezmění, že se jich musí že stát jako víc, aby se teprve něco změnilo. A asi.
nevím, no, i tu trávu, hodně, hodně lidí na to upozorňuje, že upozorňují, že jako žereme jenom kořínky, nebo něco jako takového. Já teda jako hodně často odpovídám, že vlastně, že jíme úplně stejně jako vy, jen prostě soucitně a že prostě nikdo kvůli tomu nemusel trpět. A víc nevím. Asi. Přesně tak, no a mě třeba osobně velmi mrzí, to se stalo třeba i dneska pod příspěvkem, když vegani, kteří nejsou aktivní, což jako se nedá vytýkat, že někdo na to nemá nebo na to prostě není, ale když už někdo tomu věnuje tolik energie a času, tak mě mrzí, když někdo začne kritizovat z řad veganů, jakože třeba tahle akce podle mě, co teďka jsme dělali tento týden, tak je podle mě opravdu dobrá. To, že to není pro každýho, to je jasný, na někoho platí něco víc právě emocionálního, jako vidět, na někoho platí něco víc odlehčeného, ale potom jako psát, že těmito akcemi dosáhneme toho, že si pak myslí mainstream, že vegani jsou idioti, což třeba dneska jsme takovou poznámku zažili, tak to si myslím právě, že je takové jako hodně smutné, takové jako kdyby útoky, místo aby někdo si řekl, ty jo, obdivuju ty lidi, že něco dělají, že obětují tolik volného času. Jo, takže a to s tou trávou a s kamením, ano, to taky známe, jako vždycky odpověď, že to online, tak posílám fotky jídel, co máme normálně doma, to je asi nejlepší odpověď. A vždycky píšu, toto je ta naše tráva a kamení. No a jinak někteří prostě, co se tak ptají, jako, no a čeho tím, že tady stojíte, dosáhnete, jo, to je ještě taková ta hloupá otázka. A my víme z těch reakcí lidí, že právě dosáhneme, protože zrovna včera, když jsme byli v Učovicích na akci, tak nás navštívila jedna paní s malým dítětem v náručí, která nás viděla, když jela jednou před 2,5 lety, asi nebo 2 lety, když jela kolem v autě s tím miminkem tehdy ještě k lékaři a viděla nás stát před jatkama s těmi cedulemi u silnice a říkala si, sakryš, co to jsou za lidi, jako? Tak naťukala si asi jatka Bučovice a od té doby nám fandí, je změněna u sebe jídelníček a prostě včera přišla nám fandit a přišla nás dokonce se i zastávat před policisty při diskusi s nimi, takže smysl to prostě má a těchto reakcí máme už docela dost, těch pozitivních. Jo. Tak jo, to je super. Já teda taky můžu říct, že na internetu jsou fakt někde úplně debilní, no, špatný otázky. Ale právě, že takhle on, jako tváří tvář, maximálně nějací spolužáci, ale teda na těch akcích takhle jsem nic nezažila, no. Tak jo, to jsou všechny otázky, které předtím psali předem do té ankety, takže jestli někdo chce, tak můžete napsat otázku určitě sem. A já jsem se tě ještě, Kati, chtěla zeptat vlastně, že prý vlastně organizuješ výžely, takže jsem nějak chtěla zeptat, jak jsi s tím třeba začala a nebo něco takového. No, začalo to u mě tak. Před 3,5 lety jsem prostě cítila, že jenom ta rostlinná strava, že nestačí, že prostě úplně jsem měla takový to vnitřní nutkání prostě něco dělat a pomoct, protože takhle jsem si říkala, jo, sice dobrý, že se na to nepodílím, nejím maso, tenkrát jsem přecházela zrovna na veganství, v tu dobu to bylo zároveň s tím začátkem aktivismu. A chtěla jsem prostě něco v terénu dělat a pomoct, aby se něčeho dosáhlo víc, než jenom to, že si budu doma jíst rostlinnou stravu. Tak jsem začala hledat organizace, být víc aktivně na Facebooku a prostě šla jsem na první dobrovolnickou schůzi jedné organizace, Kolektiv pro zvířata tady v Brně a tím se to celé spustilo. Začala jsem se účastnit veganských, oni tomu říkali, rostlinné ochutnávky, perfektní akce, pozitivní, obrovský ohlas. A pak jsem četla jednou dotaz na brněnské veganské skupině, že jedna holka hledala k sobě organizátorku, aby mohla začít z vigily v okolí Brna. Tak jsem se jí ozvala, Kristýna Machíčková, dodnes jsem jí za to moc vděčná. A tím se to celé spustilo, potom v létě jsme převzali od Zvířata nejíme právě Brno Chicken Safe, pak jsme nastartovali, rozjeli Bučovice Animal Safe a tím to začalo. Teďka jsem teda v roli zástupkyně pro Českou republiku, pro Animal Safe Movement. No a jsem teda aktivní, tak jak spousta jiných, i u jiných organizací. Chodíme na všechny možné akce i od jiných organizací a hnutí.
Dobře, ona se teď Verča odpojila. Verika, vidím, že někdo píše, že... Jsme zase... Promiň, promiň. Mně se to seklo. Jo. Tak vám. A tady někdo píše, zdravím vás a moc vám fandím. Děkuji za vás, jsem vegan, ale jsem aktivní v tom, že cítím osvětu mezi lidmi. A pak ještě, Katej, jsem rád. Takže vidí, že tě vidím osobně, děkuji. To je krásný, já teda nevím teďka, kdo to je, když to mě pak můžete napsat soukromně, se mi připomenout, ale jsem taky ráda, že tady jsou lidi, že je to zajímá. Já bych chtěla vyjádřit obrovský vděk za to, že hlavně mladí lidi se o to teďka tak zajímají a že se k nám přidávají, že jim to není jedno, protože se trošku stydím za svou generaci, já jsem vlastně jako kdyby ve věku vašich rodičů, nebo ještě starší a v mé generaci opravdu je těch lidí málo. Takže vy jste taková ta naděje pro mě, že toho dosáhnout můžeme, že ten svět se opravdu změní. Takže díky za každého člověka a kdo se trošku, prosím vás, třeba bojí, jste introverti, nebo třeba se trošku bojíte chodit víc mezi větší množství lidí, jsou takový lidi, jo, kor mezi veganama, že jsme hodně citliví, tak zkuste překročit ten stín, nebo se prostě napojte na někoho, koho aspoň trošku znáte, kdo vás tam vezme, kdo bude takový ten váš jako kamoška tam do začátku a nebojte se. A i když jste introverti, nebojte se, nemusíte moc mluvit, stačí to říct organizátorovi, nebudete mít hold roli mluvení, ale prostě potřebuje každého člověka a opravdu toto smysl má. Určitě s váma souhlasím a přišel tady nějaký dotaz. Zdravím, moc vám fandím, ale mohu se zeptat, jakým způsobem pořizujete ty fotografie, když většina chovů jsou na soukromém pozemku? Verčo, chceš odpovědět? Takže asi jedna z vás, která ví. Jakože ono, když se půjdete zeptat třeba na vrátnici, nebo si někam zavoláte a máte povolení, tak můžete vstoupit na soukromý pozemek. Jako horší je to třeba, když se tam vloupete, tak to už je jakože, že jo, soukromý pozemek, ale většinou to povolí a vlastně jde tam jít se souhlasem těch lidí z toho pozemku soukromého, takže asi v pohodě. Jsou věci, které se veřejně moc říkat nemůžou, ale můžeme říct i to, že nebýt lidí odvážných a bojujících za spravedlnost, tak nemáme ani ten významný dokumentární film český, který teď je, ten nový, že jo, všichni víme, Svědectví. Takže já jsem vděčná za všechny lidi, co obětují pohodlí a je třeba určitý risk a prostě máme díky nim i takový dokumentární film. A to je vlastně i všude ve světě, že jo, i ty jiné světové dokumenty. Víme, že to je často ze skrytých kamer. Potají a prostě, jo, jako někdo může říct, že tam někdo třeba poruší právo, ale to právo je porušováno u milionů živých tvorů, že jo. A prostě my se snažíme jenom, nebo lidi, co tyhle věci dělají, tak se snaží akorát o tu dobrou věc. Takže, jak říká Verča, my tady ti normální aktivisti, kor děti nebo dospívající, tak to mají dobrý, že opravdu se třeba zeptají a vím o více takovýchhle lidech, jako je Verča, že mi říkají, jo, byli jsme tam, zeptali jsme se a paní nás normálně provedla, jo. Takže to je právě, takhle máme taky spoustu záběrů, nebo oni mají spoustu záběrů.
jsou do kořán otevřený dveře, nikdo tam není, jako, jo, mají to takový třeba i spojený s firemní prodejnou, takže mají normálně otevřený areál, no, takže tak. Jo, já už taky další dobu vidím takovej areál, kde je, to nemůžu říkat, kde to je, a právě, že tam mají taky otevřený vrata, takže to tam je dost taky docela přístupný, no. Tak jo, Veru, co jsi chtěla říct? No, jakože mě už se hodněkrát jakože stalo, že jsem vstoupila někam, kam jsem jakoby neměla, a jakože ono, když jako vidím nějakého zaměstnance, tak se ho zeptám, bude nechutný a vyhodí mě, anebo mě prostě řekne, že jako v pohodě, ale zase je to, že je všechno o lidech. Ale už se mi jako několikrát stalo, že jako byli nechutní a prostě, že mě vyhodili. Ale aspoň něco, že jo? Aspoň. Jo, souhlas. Já taky, ale když jsme byli spolu, tak byli zrovna v pohodě. Mm-hmm. Tak je jedno, jakým způsobem, když je spravedlnost důvodem. Nemůžu nic pomoci, než souhlasit. Tak jo, tak jestli máte někdo nějaký dotazy, tak je sem určitě napište. A přemýšlím ještě, jaký otázky jsi měla přichystaný. No, přemýšlím. Můžeme si tím ještě to třeba napadne, Marketko, něco, co mě ještě napadlo říct? Určitě. Třeba někdy se lidi ptají, jak můžou třeba pomoct, jo? Že třeba vegani, kteří zatím nejsou aktivní v terénu nebo na akcích, ale jak můžou pomoct. Tak já bych třeba uvítala někdy pomoc na různých skupinách, ať jsou to třeba i veganské skupiny, protože tam je i spousta kolikrát neveganů, a nebo vegani, kteří třeba jsou proti aktivismu, když to nechápu. Tak prostě i na těch různých stránkách těch našich organizací, kam chodí právě i ti běžně se stravující lidi. Tak uvítali bychom všichni asi pomoct komentování, protože to čte spousta lidí, ale jenom třeba zlomek jich diskutuje, a to jsou hlavně ti takový ti hejtři, jak říkáme, ale pomohlo by nám, aby se tam vyjádřilo právě víc a slušně teda těch veganů a argumentovalo tady na ty různé nenávistné nebo nechápavé komentáře, tak se snažili vysvětlovat, proč to tak je, dělat osvětu o tom živočišném průmyslu, nebo třeba i o vlivu na planetu, na klima, jo. Takže kdo třeba nechce chodit na akce, tak můžete pomáhat tím, že budete chodit na různé stránky těch různých organizací a pomáhat u příspěvku prostě komentovat, jo. To taky je pomoc. Nebo pomáhat sdílet, lajkovat, dávat reakce, to zvyšuje dosah. I toto je obrovská pomoc. Já určitě souhlasím, protože já kontakt taky, když jsem vydávala nějaký videa na TikTok, jako s veganskou tématikou, tak tam bylo strašně moc komentářů, takže dopisovat na to určitě dá jednomu člověku hodně práce. Takže je super, když to takhle dělá víc lidí. Tak jo, přišel tady nějaký další dotaz. Jak si představujete, reálně i vaše představa, svět třeba za 5 let? Takže zase jedna z vás, jestli začne. Berče, já jsem někam mluvila hodně, tak chceš ty? Ne, můžeš první. No, svět za 5 let, no, 5 let se zdá dlouho, ale já si myslím, že když vidím reakce na akcích a reakce na sociálních sítích, tak už si nedělám takové ty naivní naděje, že prostě to bude strašně rychle a úplně prostě se přestanou využívat zvířata už brzy. Myslím si, že to bude kor v Česku, hodně pomalu, ale jde to. To vidím kolem sebe, jde to. Jinak bychom neměli... tolik veganských výrobků, dokonce v těch běžných supermarketech. Prostě ten pokrok tam je
funguje to, probíhá to, ale bude to podle mě pomalu. Takže radši si nedělám teda nějaký jako, jako utopistický naděje, ale moje přání by bylo za 5 let. Moje přání aspoň, že by to bylo třeba aspoň o třetinu všechny živočišné výrobky, tím pádem počet chovaných zvířat, aspoň o třetinu, aby to bylo menší, než je to dneska. To už bych byla šťastná. Samozřejmě, já bych chtěla, aby za 5 let už se nevyužívalo jediné zvíře na světě. Ale budeme realisti, to se prostě nestane za 5 let, jo. Proto bych byla šťastná, kdyby za 5 let to bylo aspoň o třetinu všechno menší. A bude trpět o třetinu méně zvířat. To je, když vezmeme těch 70 miliard, ty počty se různí na celém světě, co jsou každoročně zabitý, tak už to, vezměte si, že ze 70 miliard třetina, to je strašně moc zvířat, které by trpěli o to míň, samozřejmě, že, který by se třeba ani nenarodili, ale lepší je se nenarodit, než ten krátký život strašně trpět a pak být prostě zabit krutě na jatkách. Jo. A ty to vidíš jak Verčo. Já asi souhlasím. Tak já samozřejmě souhlasím se vším, co tady říkáte. Takže asi k tomu taky nemám nic jiného dodat. A ještě tady někdo něco ptal. Já se snažím často komentovat, dělat o světu různé. O svět, jo, různě, podle typu člověka, kterému to říkám. Ale nikdy nemám energii na ty odezvy jejich. A pak ještě moc vás všechny zdravím. Chtěla bych se zeptat, jaké jsou plány z petice proti klamavé reklamě. Plánujete nějaké další kroky? Moc děkuji za tohle iniciativu. Takže zase jedna z vás. Chceš, Verčo? Asi ne. No, další kroky, nebo co chceme dosáhnout. Tam je počet, aby jsme to mohli potom odevzdat poslanecké sněmovně, tak je tam počet 50 tisíc. Teda teďka budu úplně upřímná, budu mluvit za sebe, jo. Ale když si vezmu, že ve skupině vegan.cz.sk je kolem 20 tisíc lidí, i kdyby to nebyli sami vegani, tahle petice není jenom mířena na vegany, protože i lidem, co jí živočišné výrobky, tak jim vadí třeba oblbování, budu to tak říkat, je to oblbování lidí těmi obrázky lživými, tak jim to vadí. Takže vlastně i takový lidi nám to podepisují. A já si kladu otázku, když nás v té skupině vegan.cz.sk je 20 tisíc lidí, opravdu je tak těžké obětovat 5 minut a podepsat petici. Já vím, že tam se musí člověk, myslím, zaregistrovat, pak počkat na ten e-mail, potvrzovací, ale je to podle mě 5 minut a já nemůžu dost dobře pochopit, že prostě tam máme teďka zatím, já nevím, ani ne 300 podpisů a kdyby jenom třetina to podepsala z té celé skupiny, tak už máme 7 000 podpisů, jo. Takže když to vidím, tak asi nenazbíráme tolik, ale já si myslím, že už jenom to, že to šíříme, že už jenom to, že se o tom dozvídají lidi, to bude dělat tlak i na firmy, i třeba na úřady, budeme s tím prostě konfrontovat úřady, jo? Takže už to bude mít význam, že se tím vůbec bude někdo zabývat. A lidi budou otvírat oči a zamýšlet se nad tím, tak jak včera, když jsme byli v Bučovicích a v Brně, lidi se nad tím zamýšlí. Tak já Veru, máš ještě něco, co bys chtěla dodat? Tak jo. Asi počkáme, asi než tady zase přijdou nějaký dotazy. A pokud máte něco, co byste ještě chtěli říct, tak určitě říkejte. No ohledně teda těch vigilů, když to vlastně bylo původně řečeno, že tam bude hodně tady dneska o ty vigily, tak pokud ještě třeba nikdo nevíte, kam se obrátit, tak ta základní stránka Animal Safe Movement Česká republika se jmenuje, je na Facebooku i na Instagramu. V loni těžce vybudovanou stránku, tu celostátní,
někdo hacknul, takže jsme ji teďka museli založit znovu. Budujeme ji znovu i s počtem těch sledujících. Takže když třeba někdo nevíte, kde je která skupina toho Animal Safe Movement v Česku, tak klidně napište zprávu a my vás třeba odkážeme, co je ve vašem okolí. Jo? Jsou i některé skupiny, které třeba existují, ale už se tam moc věděli nedělají, protože je to tam problematicky, anebo prostě to tam nemá třeba moc smysl, tak radši věnujeme energii tam, kde prostě opravdu ty lidi jezdí a kde ty kamiony se zvířaty jsou vidět. A pokud byste chtěli být třeba i aktivní nějak jinak, tak klidně i napište třeba na tu stránku a my vám třeba můžeme doporučit ještě jiné formy i u jiných organizací, pokud třeba vůbec nevíte, kam se obrátit a jste v tomhle ještě úplně nováčci v uvozovkách. Nebo vlastně i Markétka tady, že určitě dokáže hodně věcí doporučit, jak být aktivní. Určitě. A právě, že taky jsem se tady hodně chtěla bavit o těch výčelech, takže pokud máte ještě něco, co byste chtěli vzkázat, tak určitě řekněte. Víte. Takže tak. A pokud máte ještě teda někdo nějaký dotazy, taky sem určitě pište. A já jsem se vás třeba chtěla zeptat, kolik tak těch transportů za tu dobu, co tam jste jako přijeden? Vlastně, kolik máte možností něco natočit? Večo, chceš? No tak je to jak kde, někde jsou větší jatka, někde jsou menší jatka. Třeba v Poličce přijede tak kolem 7-8 transportů, ale v Heřmanicích, kde už se teda asi jakože viděli teďkon konávat nebudou, tak to nepřijel ani jeden, protože to jsou malý jatka a oni si bohužel umí zařídit to, když tam jsme, aby jsme ty zvířata neviděli, ale v Poličce kolem 8 transportů a tak je teda i Kostelec. Bych řekla, i Modřice jsou hodně. Jo, souhlasím, no. Bývá to různé. Někdy prostě máme 3 kamiony, někdy máme 5, 8, se taky párkrát stalo. Je to fakt různé, no. A Anička tady ještě píše, že na Instagramu je tady stránka i animsafe.cz, takže tam se toho určitě hodně dozvíte. Jsou tam různé informace. Přesně tak, jak jsem tady předtím říkala, že Facebook i Instagram, tak je dobře, že to tam teďka Anička zmínila, jak se to jmenuje přesně. AnimalSafe.cz. Přesně tak. Tak jo, tak já to můžu možná rovnou i připnout, aby to po případě všichni věděli, když jsem přijdu. Tak jo. Ještě přemýšlím, o čem dál bychom se mohli bavit. Jo, to jsem se chtěla zeptat, jestli třeba na tebe Katy má nějaký vlastně veganství a že tohle pořádáš jako nějaký vliv i pak jako v normálním životě, jestli ti to třeba nějak ovlivňuje. Je to takový, jo? Jako například, když nás ve škole, tak jestli tebe takhle.
Myslíš teďka hlavně negativně? No, vlastně jaký máš prostě reakce na to okolí? Mám reakce, já se jenom během toho zapojím jenom nabíječku. No, reakce. Já jsem takový upřímný člověk, jo, akorát doufám, že vás nebudu nějak moc šokovat, ale budu teda upřímná. Já díky tomu, že jsem v té generaci, v jaké jsem, tak bohužel to pochopení kolem mě není zas až tak velké. Je to tak, že já o tom v mém okolí, kde jsem, než jsem se začala setkávat s vegany, tak o tom radši nemluvím, protože když třeba jsem na nějaké akci, prostě se známými a je nějaká oslava, grilluje se nebo tak, tak já o tom prostě radši nemluvím, si přinesu prostě ty svoje nějaké klobásky nebo tofu na opíkání a snažím se právě moc o tom nemluvit, protože vím, že to moc nechápou nebo s tím nesouhlasí, ale pak stačí, že jeden člověk se mě třeba zeptal, no a proč vlastně už nejíš ani sýry a přece dřív před pár rokama si zdávala aspoň ten hermelín, tak třeba řeknu jenom pár vět na základě té otázky a pak se dozvím po akci, že jsem tam do někoho hustila ty svoje věci, jo. A to jsem fakt odpověděla jenom na dotaz a jindy se právě, aby nikdo neříkal, že to do někoho hustím, tak právě nezačínám poučovat, ani nedělám nějaké ty nenávistné pohledy, že někdo jí maso, prostě snažím se jako otočit jinam, nebo odejdu o kus dál, jo, bavím se s někým jiným. Takže takové ty reakce těch známých jsou takové, jakože to ignorujou, anebo udělají nějakou vtipnou poznámku, my tě to ještě naučíme jíst. Tak, ale, pak mě třeba potěší, když mi nějaký známý nebo kamarádka po x měsících, co jsme se třeba neslyšeli, najednou řekne, víš, ty si myslíš, že tě nesleduju a že ti třeba nefandím, ale ty jsi mě ovlivnila. Jo, a to třeba to, že asi fakt spousta lidí mlčí a ani to nevíme, ale ovlivňujeme je. A třeba to ani o tom nevíme. A to je ta moje generace v tom asi i taková typická, že oni jak mají něco zafixovaný desítky let, tak těžko se to mění, ale vím, že třeba v mém věku jedna rodina už jsou z velké části rostlině se stravující, maso úplně vynechávají a říkají, že to je díky mně. Takže jako jsem vděčná za každou takovouto reakci a zpětnou vazbu, ale musím říct, že díky tomu prostě některé takové kamarádství, které nebyly moc blízké, tak prostě ochladly. Díky aktivismu, díky veganství, což jako mě mrzí, ale zase se ukáže asi, kdo za to stojí a kdo ne, no. Někdo prostě proto nemá pochopení absolutně a někdo prostě mě pak řekne, fandím ti v tom, já na to nemám, já se nevzdám živočišných výrobků, ale fandím ti. Tak sice je to pro mě smutný, že se nevzdá těch výrobků a že nadále využívá vlastně zvířata, ale aspoň mě třeba chápe, proč to dělám a fandí mi, jo. A tady právě vidím, jak jsem vám říkala o té paní, která nás viděla před jatkama, před těma 2 lety, tak tady píše, zrovna vidím na obrazovce, že se mi ovlivnila. Tak to je právě jeden z těch příkladů, kde prostě pak jsem úplně šťastná, když to čtu, že mě to úplně dojímá k slzám, protože máme strašně moc negativních reakcí, které někdy jsou těžké zvládat a někdy hodně bolí a tady toto třeba, no, prostě stojí to za to. Určitě. A ještě, jak jsi říkala vlastně, že dobrý, mě se tady cekla, slyšíš mě v pohodě? Jo, slyším. Že vlastně odpovíš někomu a oni pak vyprávějí, že hustíš, tak to mi teda taky bylo velmi blízký, že třeba se mnou pořád někdo chodil a ptali se mě oni na ty otázky a pak vlastně já jsem byla ta, která to vlastně, jak kdyby za všema chodila a říkala jim to. Takže tohoto lidi taky umějí takhle velice často udělat. A ještě někdo píše, bude ze streamu záznam a pokud všichni souhlasíme, tak já bych to klidně uložila.
Takže jak souhlasíte vy, Veru? Tak jo. Jo, a Veru, určitě ty nám taky ještě něco řekni, jak to máš třeba teď ve škole, teda pokud ti o tom nevadí mluvit, jestli se to nějak zlepšilo od minulého streamu, nebo něco takového. Jo, v pohodě, jako už je to lepší, ale jako většinou, já to mám jak ty teda, jakože většinou oni mývají hodně jako blbý poznámky na to, třeba když je zeměpis a my se teď učíme jako hodně zemědělství a takhle. Takže jakože na obrázku jsou, že jakože chov ovcí na, že jo, na louce a prostě vždycky jako na mě poukazují, jakože no vidíš, tohle je ta realita a takhle. A jako já většinou ani neodpovídám, protože to nemá cenu, jakože se takhle s nima bavit, ale když se s nima začnu teda bavit, tak oni prostě jakoby to odmítnou a řeknou, že je to nezajímá, že prostě tohle nechtějí slyšet. Takže jako na jednu stranu oni se, že jo, chtějí jako začít bavit, ale když jim vlastně začnu říkat tu realitu, tak oni, že jo, už to nechtějí jako slyšet a radši odejdou prostě, no. Mám to podobně, třeba když někdo prostě, já nevím, jakýkoliv učitel prostě třeba zmíní, já nevím, řekne prostě slovo kolbása a všichni, že Markéto a tak, takže bych řekla, že v těch školách je to taky hodně podobně. Tak jo, a vlastně otázka, kterou jsem se předtím všech ptala, a tebe jsem se na to vůbec nezeptala. A to je vlastně, jak jsi se k tomu veganství dostala a jaká byla tvoje cesta a jak popřípadě dlouho se takhle stravuješ a tak. To byla otázka na Verču? Na tebe. Na mě? Mm-hmm. Já jsem... To ještě vůbec nebyl Facebook, si myslím. Tak jsem byla nějakých 17 let zhruba vegetariánka a myslela jsem si, že prostě, když jim živočišné výrobky jako mléko, jogurt a nebo vajíčka, takže prostě tam nikdo netrpí nebo neumírá. Ale tenkrát, tím, že vlastně ještě internet nebyl takový jak dneska a nebyl Facebook a takové ty média, Instagram vůbec, tak já jsem prostě fakt v chovech jsem nebyla. Já jsem si fakt myslela, že to je v pohodě. A byla jsem teda úplně za exota, už jenom kvůli tomu, že nejí maso. Prostě úplný exot. No a vlastně, jak jsem říkala už předtím, před těmi 3,5 lety jsem prostě cítila, že to nestačí a začaly se ke mně dostávat nějaké takové ty názory. Třeba jedna kamarádka moje mě začala vykládat o tom, že byla na brigádě u kraviček a jak to tam je. A to prostě byl můj první brouk do hlavy ohledně mléčného průmyslu. Potom jsem prostě začala obdivovat vegany, že na to měli vzdát se sýru, protože já jsem úplně závislá na sýru. A prostě začala jsem si už dávat na profil třeba na WhatsApp jako srdíčka namalovaný s nápisem vegan a takové věci. Prostě úplně jsem obdivovala, že to někdo dokáže a prostě byl to můj cíl a dokázala jsem to. No a to byla ta moje cesta, prostě začalo to vždycky kvůli zvířatům. Já jsem... Třeba ve 20, když jsem žila sama, já jsem nebyla schopna si koupit sýrový maso vůbec. Jsem si nevařila vůbec maso, já jsem třeba měla jednou týdně. A prostě potom, čím dál víc právě, jsem si říkala, já už nechci vůbec, proto jsem byla těch 17 let vegetariánů a pak, jak jsem říkala, se ke mně začaly dostávat informace, čím dál víc videí, potom skrz Facebook a pak jsem si říkala tak a konec a už prostě žádné živočišné výrobky. A to bylo vlastně ruku v ruce s tím začátkem aktivismu. Mě taky hodně změnili ty. Hodně. Tak jo, děkuju moc. A vlastně Verča na tomhle streamu to taky neříkala, takže tady jsou teď určitě jiný lidi, takže jestli bys to taky řekla. Jak jsem se vlastně k tomu dostala? Trochu ještě jednou. Jak jsem se dostala k veganství? Jo, to podobný, jak jsem říkala. Tak já jsem od malinka jako moc maso nejedla, ale já jsem byla taky teda strašně milovník jako sýru, hlavně hermelínu. A jakože od malinka jsem to maso vcelku odmítala, protože já jsem mývala fakt jako hodně ráda zvířata a
jako ale nějak jsem to neřešila, prostě jsem to snědla. A vlastně potom kolem 10, myslím, kolem 10:11 jsem přestala jíst maso, jakože jedné z narazila jsem jako na žádnou stránku a nic takového, prostě jsem to maso jako přestala jíst. A pak kolem, myslím, že 12. roku jsem jakože objevila stránku Zvířata nejíme a jakože, no už prostě jsem se jakoby první jako vzala takhle z toho těch mléčných jako výrobků, pak těch vajíček a pak už jsem k tomu namotivovala i mamku, i bráchu a vlastně pak jsem začala hodně chodit do těch chovů a pak jakože to hodně změní toho člověka, ono se to jako nezdá, ale když se třeba tomu teleti fakt podíváte jako do očí, že prostě proč není, že jo, se svou mámou, i když může jenom kvůli tomu, že člověk potřebuje prostě jeho mléko, tak je to hodně takový, hodně to toho člověka změní. To asi všechno. Nemůžu nic jiného, než s váma souhlasit. Tak jo, takže pokud ještě někdo máte nějaké otázky, tak se určitě napište. Každopádně si asi myslím, že jsme řekli všechno, co jsme chtěli. A pokud ještě by se chtěla třeba Katy nebo Veru něco říct, tak určitě řekněte a bude to pak i uložený, takže se na to i lidi můžou kouknout zpětně, takže jestli chcete ještě něco říct, tak určitě můžete. Beto? Asi už nic. No mě ještě napadá, co takhle slýchávám od mladých, protože vlastně tebe, Marketko, sledují hlavně ti mladí, že jo? A já vím, že někteří mají problémy s rodiči. A mě to strašně mrzí, že vlastně máme tady tolik úžasných duší v Česku, který by chtěli jednak být vegani a jednak třeba i něco dělat aktivně, ale bráním v tom rodiče. A kolikrát já nevím třeba, jak toho dosáhnout, ale pokud někdo by byl přístupný z rodičů, kdyby si promluvil s někým, kdo je v jejich věku nebo dokonce o něco starším, pokud třeba někdo je aspoň trošku přístupný, tak klidně se třeba obraťte na mě nebo dejte kontakt na mě. Já jsem vlastně Katy Svobodná, mě najdete takhle na Instagramu a i na Facebooku. Takže klidně třeba, pokud by si nějaký rodič, který má pochyby, obavy o zdraví svého dítěte, o bezpečnost svého dítěte, chtěl třeba promluvit s někým dospělým, tak jim ukažte můj profil, tam je vidět, že mi není prostě 15, ani 20, ani 30. A já je zase třeba můžu, co se týká zdraví, těch obav o zdraví, já jim můžu odkázat dokonce na lékařku, která je veganka, nebo dokonce i na farmaceutičku, která dokonce dělá diplomovou práci, kde je i téma mléko, jo, mléčné výrobky, dokonce jak škodí. Takže pokud toto třeba někomu pomůže, aby třeba jednak dostal povoleno stát se veganem, anebo začít být aktivní za zvířata, tak prostě dejte kontakt, nebo je spousta dalších lidí. Vím, že Věra Mikušová takhle třeba určitě už nabízela takhle pomoc, jo, je nás víc těch dospělých, takže takhle třeba ještě toto bych ráda zdůraznila, protože je mi líto, že by jsme třeba měli víc aktivistů a víc veganů, kdyby ti rodiče byli přístupnější a měli si třeba s kým promluvit. A ukazujte jim, jestli tady někdo se třeba dívá nebo bude dívat v budoucnu na tento záznam, tak těm rodičům, co třeba zatím vás nechtějí chápat, tak ukažte jim film Svědectví, řekněte jim třeba, že to je vaše přání k narozeninám, k Vánocům, nebo prostě jenom tak, aby si s vámi sedli a podívali se na ten film, jo, na ten dokument. Prostě ať to udělají, když ne pro sebe, tak pro vás, ale ať ho vnímají s otevřeným srdcem a pak třeba se v nich něco pohne. Jo, souhlasím. Já taky souhlasím a určitě všem doporučuji pustit teda to Svědectví třeba rodičům, já jsem to už mamce taky pouštěla. A nezměnilo jí to názor 100%, ale v nějaký části bych řekla, že jo. A určitě pokud můžete třeba ve škole, tak to zkuste navrhnout. Já jsem to navrhovat zkoušela a jako nezavrhli to hned, ale
pak už jsme se k tomu nějak dál nedostali, ale jestli tady mám někoho, kdo chodí na základku nebo i na střední, tak kolikrát ty děti to i bude zajímat, protože prostě něco novýho. Tak jo, takže to asi bude všechno, takže ještě můžete něco dodat, ale jinak jsme se tady asi snad pobavili o všem, co jsme chtěli a já jsem asi všechny otázky taky už řekla. Já ještě bych možná dodala takovou maličkost, kdyby teďka byly dotazy konkrétní, kde můžu jít na nejbližší vigil. My jsme tady v Česku to měli teď hodně problematické v některých městech. Opravdu proti nám hodně byli jednak agresivní řidiči, jednak i agresivní policie nebo nepřátelská policie. A byly obavy ze strany centrály a zakladatelky Animal Safe Movement o naši bezpečnost, protože možná hodně z vás ví, že vlastně předloni takhle byla zabita zkušená aktivistka, která chodila na vigily, na ty pětní akty před jatkami v Kanadě. Myslím, každý týden, že tam chodila a dělala to dlouho. Přesto prostě zemřela pod koli kamionu a takhle zemřela i vlastně už před mnoha lety Jill Phipps, taky na akci za zvířata, taky kamionem byla zabita. A jeden aktivista, Alex se jmenuje, tak seděl před kamionem a kdyby ho na poslední vteřinu neodtáhlo pár lidí jako za paže, tak by ho přijel kamion taky, když seděl před kamionem. Jo. A díky tomu, že tady se k nám takhle chovají, tak začali o nás mít už před víc než rokem starost, aby se tady nestalo něco podobného. A teďka díky nějakým dalším vývojům právě na vidělech, jak to u nás je, tak teďka máme na pár měsíců prostě od centrály pokyn dělat jiné akce, právě takové ty jiné, jako i pozitivnější, prostě úplně jiný druh akcí, který zase přitáhne jiné aktivisty a osloví i jiný druh veřejnosti zase, proto teďka děláme právě to, co se měli začít už dávno, protože Animal Safe Movement není jenom o vigilech, ale my jsme prostě na víc věcí neměli čas, je nás pořád málo a pořád nás málo dělá vlastně hodně věcí. A teď konečně tady na čase a máme díky tomu tu příležitost dělat právě ty jiné akce a pak se i vrátíme navíc ještě za pár měsíců i k těm vigilům. Takže setrvejte, vigily zase budou, ale teďka je spousta dalších akcí, které jsou právě že super a budou super a potřebujeme taky co nejvíc lidí. A je to bez toho, bez té psychické zátěže, co je před jatkami. Určitě a já vám strašně moc fandím, aby jste mohli své ty akce zase zpátky vrátit do toho normálu a už to všechno bylo v pohodě. Tak jo, takže to už teda asi bude všechno a já vám moc děkuju, že jste tady dneska s mnou byli a určitě děkuju všem, kteří tady byli, napsali nějakou otázku, kde se jenom koukali. A kdybyste pak třeba měli nějakou otázku, tak určitě mi můžete napsat do direktu, po případě tady holkám. Tak já se s vámi asi loučím. Děkuju vám moc, že jste tady byli a že jste mě třeba takhle trochu zasvětili a určitě i ostatní. Já moc děkuju za pozvání, děkuju za tu možnost, že jsem tady mohla takhle promluvit. Děkuji všem, kteří se dívali, které to zajímá a kterým zvířata nejsou stejná, protože opravdu zvířata nás prostě potřebují a když to neuděláme my, kteří za ně se stavíme, tak prostě bez nás oni budou ztraceni. Takže díky za každého jednotlivce. Já taky. A díky Markétko tobě, že jsi to zorganizovala. Já hlavně děkuji moc vám, že jste se přidali a asi vám teda přeju krásný zbytek večera. Díky, taky krásný večer. Tak jo.